Díváme se na porost kociánku dvoudomého Antenaria dioica. Tato rostlina je, má široký euroazijský areál, prakticky od Atlantiku až k Tichému oceánu. V Evropě i Ázii tedy. U nás se kdysi vyskytovala poměrně hojně v podstatě na jakýchkoliv příhodných stanovištích, kterými jsou světlé listnaté lesy, především světlé bory taktéž, nebo jejich okraje, nebo okraje suchých luk, především na kyselých píscích. V současnosti tenhle ten druh patří k druhům, které jsou řazeny na červeném seznamu k silně ohroženým z mnoha lokalit, respektive z mnoha území už téměř zcela vymizel a z mnoha lokalit tedy vymizel taktéž. Díváme se na sterilní rostliny. Je to rostlina tedy dvoudomá, která vytváří samčí a samičí rostliny. Rozmnožuje se primárně klonálně, takže vytváří tady takovéto porosty pomocí oddenků, které dřevnatějí. A ještě teda možná nakonec pro zajímavost, možná ji znáte, protože se pěstuje v několika kultivarech jako skalnička.